Přichází konec. Po 50 několika dnech odjíždíme s Martinborou z naší farmičky. Našeho krásného domečku tamhle být. Před 52 hodinami, 20, ne, 52 dne, 23 hodinami. Hodinami. Jsme si uložili parkování tady na farmě. A to dneškem končí. Dneska vyrážíme vstříc. Round tripu po severním ostrově. Juhu! A dneska se vydáváme po stopách Pána prstenů. Já jsem to sice ještě neviděl, takže to musím teďka dohnat během pár dní. Ale měla by tady být nějaká filmová lokalita. Jste za Pána? Právě na honbě za fotkou hory a stromu.